Vláda Petra Fialy rozhodla o tom, že jadernou elektrárnu Dukovany dostaví jihokorejská společnost KHNP. Ta postaví dva bloky. Proč právě jen dva bloky? A je cena 200 miliard za jeden reaktor adekvátní? Proč Fialův kabinet dal Korejcům přednost před nabídkou Francouzů? Kdo reaktory zaplatí a jak to zamává s cenami energií? Tak ne, na to se budu ptát v dnešním Epicentru, u kterého vás vítá Tomáš Belica. Ve studiu vítám analytika společnosti ENA a výkonného ředitele Asociace nezávislých dodavatelů energií Jiřího Gabora. Vítejte a dobrý den. Dobrý den vám i vašim divákům, posluchačům, děkuji, že jste tenářům. Pane Gabore, říká se takové české rčení bližší košile nežli kabát. Bylo pro vás vítězství korejské společnosti KHNP v tendru překvapivé? Nakonec vlastně ani ne. Korejci měli jedinou možnost, jak zvítězit, to znamená opravdu dát nižší cenu. Všechny ostatní trumfy vlastně hrály pro Francouze, jejich politický vliv, váha v Evropě. I to, že mají zkušenosti s výstavbou v Evropě, byť negativní, ale lepší je špatná zkušenost než žádná zkušenost. Korejci opravdu, pro ně to bude něco jako demonstrační jednotka. Oni nestavěli v Evropě a dokonce nikde na světě nepostavili blok od onom požadovaném výkonu. Jejich referenční blok, který je ve Spojených arabských emirátech, má vyšší výkon, kde jedná se o odvozeninu. Takže opravdu museli nabídnout dobrou cenu a to dokázali. A dokázali taky slíbit i další rizikové takové jako závazky, to znamená ty penalizační závazky, co se stane, když se něco nepodaří. Takže myslím, že nakonec opravdu připravili dobrou nabídku. Vláda vlastně konstatovala, že ta nabídka korejská byla lepší ve všech ohledech. Co tedy kromě ještě té ceny záruk mohlo rozhodnout jejich prospěch? No určitě příslib, to znamená ochota jako podepsat závazné, třeba i penalizační paragrafy, pokud, jaké budou penále, pokud se ty závazky nestihnou a nepostaví se bloky včas, překročí se termíny. To je velice podstatná záležitost. Já si myslím, že teď je to jenom rámcové. Určitě se to bude ladit. To, co bude opravdu důležité, to bude ta smlouva, na které nyní má ČES, už to bude ČES hlavně projednávat, ČES vlastně až do příštího roku. A to bude velice obtížný dokument, rozsáhlý dokument a kolegům z ČESu bych vřele radil, ale oni o tom dobře ví, že je dobré se inspirovat v Finském, kde docházelo k obrovským zpožděním právě v případě výstavby bloku, které stavěli Francouzi, ale měli to skvěle podkyceny smluvně a Francouzi platili vysoké, vysoké pokuty. Jenom připomeňme, že v březnu tady loboval za EDF přímo francouzský prezident a vy jste to sám zmínil, Francouzi asi mohli nabídnout něco, co Korejci nikoliv, to je vlastně ta společná jaderná váha Česko na Francie na evropském trhu. Ano, to je mi opravdu upřímně líto, že Francouzi nedokázali tu nabídku přece jenom stlačit, protože ty ostatní parametry, které se ale těžko kvantifikují, to znamená ta politická váha v Evropě, tradiční jaderná velmoc, se kterou Česko se rádo spojuje při vyjednávání s Evropskou komisí, to všechno samozřejmě hraje pro Francouze. A je tady ještě jeden parametr, který je nesmírně důležitý, ale který se těžko zase kvantifikuje, bodově ohodnocuje. A to je věc míra zapojení českých podniků do výstavby. Až 60% v případě francouzské, údajně. V případě korejské. Korejské nabídky, totéž vlastně slibovali i Francouzi. Mluvilo se až o 65%. Ono se vždycky slibuje trošku více, ale když se má něco dát na papír, podepsat to už s nějakými zárukami, tak samozřejmě je to tam ta skutečnost střízlivější. Tak nikoli v 65, ale nyní jako se už hovoří o 60%. I to je dobré. Ale co v případě Francouzů je ten aspekt, který hraje zase pro ně, nebo hrál už pro ně, je, že Francie má plánovaný rozsáhlý investiční program, jak ve své domovské Francii, tak všude, jako tak více, jako i exportně orientované po Evropě. Konec konců staví, jo, dostavuje ve Velké Británii, chystá se tam stavět ještě další jako blok. Takže
To by tvořilo, a tak to Francouzi ji slibovali, i ty exportní příležitosti pro český jaderný průmysl. V případě Korejců to zdaleka není tak jisté. Korejci opravdu zatím nic v Evropě nepostavili. I ten jejich, jako zatím ten exportní program je chudší než v případě Francie. A myslím si, že to je zase škoda, že nedokázali a Francie tu cenu přece jenom ještě o něco stlačit. A není to trošku tak, že vlastně ty možná korejská společnost se maličko podbízí, a protože nemají vlastně ty reference jako Francouzi, není to právě, nemůže to být rizikové? Ano, já v tom vidím riziko a jim opravdu, znovu zdůrazním, nic jiného nezbylo. Korejci opravdu hodně potřebovali tu referenční zakázku pro Evropu, kde nic nemají. Vypadalo to ze začátku ještě minulém roce slibně, že budou stavět i v Polsku, ale ta výstavba tam prakticky zamrzla. Není definitivně jasné, že Korejci tam stavět nebudou, ale zatím po změně polské vlády to vypadá, že opravdu první na řadu přijde Westinghouse, a jestli se dostane na Korejce, tak to bude určitě s nějakým časovým zpožděním a zdaleka není nic jistého. Takže Korejci, aby měli tu šanci říkat ano, my jsme byli úspěšní a my jsme to dokázali, tak musí ukázat ten referenční blok, který nejspíš vyroste jako první v Česku. Ale tím, že vyroste jako první, tak bude trpět všemi těmi riziky, které demonstrační projekt prakticky má. Rozumím. Chtěl bych se zeptat, ta smlouva podle šéfa ČEZu Daniela Beneše by se měla podepisovat v březnu příštího roku. Na co čekat? Proč ne hned? Ještě letos? Ono, něco jiného je ten výběr a něco jiného právě je smlouva. Tam bude, očekávám, těžké jednání mezi oběma stranami, a to bude podle mého názoru fakt něco jako 100-stránkový dokument. Já mám zkušenosti s takovými dlouhodobými kontrakty z jiné oblasti energetiky, dlouhodobé kontrakty na dovoz plynu. Vím, jak ten dokument se těžko dává dohromady, kolik si je tam klauzulí, co se stane, když zasáhne vyšší moc. Vůbec klauzule, co se týče vyšší moci, je v těch takových dlouhých a obrovských energetických kontraktech velice podstatná. Takže to všechno se bude muset teprve precizovat a dojednat. A konec konců my ještě ani nevíme, přesný způsob financování, to bude čekat na notifikaci od Evropské komise. To byla ostatně jedna z kritik opozice, že vláda nemá domyšleno to financování. Jak to teda bude vypadat, probíhat? Nebo mělo by ideálně probíhat? No tak zase, bude teď probíhat současně, nebo už vlastně i probíhá, já věřím, jednání, jednak dvoustranná jednání s korejskou stranou na přípravě smlouvy, na už dodávkové smlouvy se všemi zárukami, garancemi a tak dále, a jednak notifikační jednání s Evropskou komisí. To je ještě náročnější a tam bohužel nebudeme mít takovou silnou podporu Francie, která by byla určitě zagarantovaná, kdyby jsme vybrali francouzského dodavatele. Jistě. Jedna věc je harmonogram, druhá další věc je teda cena. Mluví se o tom, že prostě při výstavbě těch dvou bloků cena za jeden bude 200 miliard korun. Domníváte se, že Česká republika skutečně může si toto smlouvně ušetřit, že budou dodrženy ceny i ty harmonogramy? Měla by se o to snažit, samozřejmě. Ale to rozhodně nelze garantovat, že to bude těch 200. Tak jednak my hovoříme, ale to myslím, vlastně naši diváci dobře ví, že pořád se hovoří o těch takzvaných overnight cost, to znamená ceně v současné cenové úrovni, pokud se nestane žádná mimořádná událost, mohou se změnit například regulatorní požadavky, kdy bude vynucena nějaká změna. To si určitě korejská strana vymíní, že v takovém případě může se zvýšit, upravit rozsah dodávky, musí zareagovat, navýšit třeba cenu. A to je docela v těch jaderných tendrech a v té jaderné výstavbě běžné. Já jenom připomenu, ale je to docela známé, ty zkušenosti v Evropě jsou velice špatné. Běžně jsme zažili násobné překračování rozpočtu a času. V případě finského Olkiluoto tam trojnásobek rozpočtu, trojnásobek času, podobně v Flamanville, podobně ve Hinkley Point ve Velké Británii. V podstatě na území Evropy se nikdy
nikde nepodařilo teďka v té novodobé historii podařit něco včas a podle rozpočtu. Takže když se nám to podaří zrovna v České republice, tak já to budu považovat za malý zázrak. To bychom museli stavět tak jednoduše a všechno, ta byrokracie by musela fungovat jako v Číně. No, takhle podle vás ta cena 200 miliard je realistická? Jenom připomínám, protože mluvilo se nejdříve o 160 miliardách, nyní 200 miliard. A i někteří experti zpochybňují, že to bude možné dodržet. Ale tak jistě, ale já si myslím, že zase Korejci, přestože nemají zkušenosti v Evropě, tak něco už postavili nejen ve své vlastní Koreji a jejich referenční blok, který postavili ve Spojených arabských emirátech, to byl jednoznačný úspěch. Tam opravdu také tam byly nějaké posuny a překročení, ale vesměs vyplývaly spíš z problémů na té arabské straně. A Korejci tam odvedli dobrou práci. Takže kež by se jim to podařilo i v českém prostředí, ale ta evropská byrokracie, to je trošku něco jiného, než vlastně ty procesy, které probíhají v arabském světě nebo na azijském světě, kde to je přece daleko více direktivnější. A myslím si, že se korejská strana bude muset jako vlastně teprve trochu naučit proniknout tou evropskou jadernou byrokracií, která vlastně je zatím, proč se nám nedaří takhle stavět včas a podle rozpočtu. Rozumím. My jsme teda překvapivě nezaznamenal jsem reakci EDF, francouzské strany, po vyhlášení vítěze tendru, ale naopak ozval se společnost Westinghouse, která již byla dříve vyřazená. O co se nyní hraje? Westinghouse tvrdí, že korejská společnost nemá práva exportovat ty jejich technologie. Ano, a Korejci tvrdí, že práva mají, že to už je vlastně jejich technologie. Je fakt, že na počátku rozvoje jaderných technologií v Koreji stál významně jako americké know-how a licence. A ten spor není vyřešen. Řeší se to jak na americké straně, tak na korejské straně. A je to právní riziko, beze sporu. Konec konců to vyjádření Westinghouse je jednoznačné. A já si myslím, že to bylo právě takové to riziko, kde jsem si říkal, že to by mohlo jako favorizovat i francouzskou stranu. Vypadá to ale, že Korejci jsou jako v tomto směru to bylo, byli, měli tu odvahu, že vydali prohlášení, že za to berou záruky sami a jsou ochotní vlastně i podepsat, že případné škody vyplývající z těchto právních skorů půjdou na jejich vrub. Ale já si myslím, že se to vyřeší zcela jednoduše. Zcela jistě korejská strana a Westinghouse jsou v čilém kontaktu, jednají. A jestli bych si mohl tipovat, tak bych řekl lidově, že Američané dostanou, tak říkajíc, držhubné. No. A nějaký podíl buď na české zakázce nebo na nějaké jiné zakázce dostanou a spor se vyřeší smírně. To je můj předpoklad. Řekl bych, že to nepůjde na krev. Že nepůjde třeba na soudní spory, arbitráže, nějaké zrušení tendrů, které by to vlastně celé odsunulo. Pojďte se, jde o kšef, jde o peníze a vždycky se dva biznismeni se dokážou dohodnout. Rozumím. Je třeba podle vás možné, že potom další dva bloky u Temelína by dostavovala jiná společnost? Je to možné, protože zatím se jedná o obci, o které se bude jednat. Udává se tam časové rozmezí 3 až 5 let, je to dostatek času. No a tam bude hrát jako roli dva faktory. Během 5 let se může leco změnit. A jednak, pokud bychom věděli, že během těch 5 let se to Korejcům moc nedaří, právní spor je nedořešený a tak dále, tak to určitě bude hrát v jejich neprospěch. No a za druhé může přijít mezi tím třeba ještě vylepšená nabídka z francouzské strany. Jo? Jako to bych zdaleka neřekl, že to je úplně už uzavřená záležitost. Uvidíme. Rozumím. Jaký vlastně tento tender, za předpokladu, že třeba budou dodrženy ceny i termíny, jak moc se to může projevit v cenách energie pro spotřebitele? Tak pro nás, pro tu naši bezprostřední budoucnost samozřejmě nijak. Pořád si musíme uvědomit, že hovoříme o výstavbě, která, když všechno půjde ideálně, tak bude skončena v roce 36, v komorčním provozu ještě o další 2 roky. Mnozí z nás, kteří to teď poslouchají, si říkají, že to už jsou časové horizonty, které pro ně nejsou tak zajímavé.
A za druhé také si uvědomíme, že jde spíš o naši energetickou bezpečnost, než bezprostřední dopad na cenu. Cena se netvoří takhle, že z toho ta elektřina z toho bloku se bude přímo prodávat na tom běžném obchodním trhu. Pořád budou obchodníci operovat na propojeném středoevropském mezinárodním trhu a tam, jestli vyroste třeba i dobře, ten v Dukovanský jeden, nyní dva bloky navíc, to zásadně neovlivní tu nabídku a poptávku, která tady v Evropě tam vlastně bude panovat. Uvidíme taky, co za těch 10 let, jaká bude ta nabídka a poptávka. Takže bezprostřední dopad to nemá, ale každý blok, který je postaven navíc, tak to vlastně zvyšuje tu stranu nabídky, zvyšuje tu možnost, že bude uspokojena poptávka a stlačuje to ceny dolů. A hlavně, co to má význam, jako ten význam, bych řekl, energetická bezpečnost. Že stát, který naprosto spoléhá na podstatnou porci dovozu, nějaký podíl importu, vlastně nic neznamená, konec konců v ropě, v plynu jsme závisí na importu téměř 100%, ale v té elektřině to není zdravé a měli bychom si zajistit nějaký stabilní domácí zdroj, aby jsme se vyvorali té situace, že v případě nouze budeme rychle kupovat na zahraničních trzích a importovat za příliš vysoké ceny. Takže pokud by se dostaly dva bloky nové v Temelíně, dva v Dukovanech, to by bylo 12 teda bloků na celou Českou republiku. Nemýlím se? Nyní máme čtyři v Dukovanech, dva v Temelíně, to je 6 a čtyři navíc 10. 10. Při takovém počtu teda ta Česko by bylo soběstačné energeticky? No, tak určitě by se to nejedná, ani se to neplánuje, že jaderná energie pokryje veškerou poptávku, ani by to nebylo zdravé pro energetický mix. Jaderné zdroje jsou přece jenom, nejsou úplně flexibilní a taky mají svá rizika. A státní energetická koncepce, která měla být na pořadu vlastně už jednání vlády včera je středu, odložena, ani s tím nepočítá. Počítá se s přibližně s polovičním podílem jaderné energie v tom celkovém energetickém mixu, přičemž ta druhá zhruba půlka půjde na obnovitelné zdroje energie. Něco tam vždycky musí být na takové ty rychle startující, vyvažující zdroje, které v první řadě teďka budou čistě plynové, později se hovoří o jejich náhradě vlastně na takový ten zelenější plyn, ať už je to nějaký ten biometán, anebo v budoucnu vodík. Ano. Vy jste to tam sám zmínil, ta energetická koncepce, to vyvolalo teda velkou kritiku expertů i médií, také Blesk se tomu věnoval a samozřejmě vláda tuto kritiku odmítá s tvrzením, že prostě jedná se o dokumenty, které nic nemůžou zdražit. To je taková slovní hříčka, ale možná jejich implementace už vliv mít bude. Jak to prosím vidíte vy? Tak sami o sobě to opravdu nezdražují. Tam není žádná pasáž ve státní energetické koncepci, která by říkala, benzín se vám zdraží o 3 koruny za litr. To jsou konkrétní, odhady, konkrétní daň. To je rámcový dokument. Ale zase na druhou stranu vytváří to ten rámec dekarbonizace, která počítá i s tím vyšším zdaněním v oblasti teda plateb za emise uhlíku v těch sektorech, kde jsme zatím neplatili. To znamená, to je ta doprava, vytápění i pro od maloodběratelů. A nebude to bezprostřední, konec konců Evropská komise, ten časový harmonogram je nastaven od roku 27, ale to uplyne jak voda, to je opravdu brzy před náma. A konec konců ten právní základ ani nebude státní energetická koncepce, která teďka je. Nicméně bude to předmětem pozměňovacího návrhu k zákonu o emisních povolenkách, která jako se vlastně už je v projednávání v parlamentu a bude to řešeno formou pozměňovacího návrhu. Já bych řekl, že vláda tak trošinku dává ruce pryč od velice nepopulárního opatření. Ale pochopitelně je to součástí toho takzvaného českého Green Dealu. Musíme s tím počítat. Spískala to předchozí vláda Babiše, jak tvrdí ta současná? No, není to taky zcela přesné. Samozřejmě, Babišova vláda byla u samotného počátku Green Dealu, ale tady ten konkrétní
systém, který se jmenuje úředně ETS 2, to znamená to Emission Trading System, druhá etapa. Takže to už bylo schváleno v dobách za Fialovy vlády. Aha. Jako tam, tam vlastně ty přesné parametry. Takže Babiš o toho oprávněně dává ruce pryč. Jo. Takhle jsme, zrovna nepodepisovali. To je zajímavé, protože pokud se nemýlím, byl to zrovna včera ministr financí Stanjura na té tiskovce. Ptali jsme se ho teda, kde by viděl možné úpravy těch energetických plánů. A on zrovna zmínil to ETS 2, což je vlastně teda emisní povolenky na dopravu, na bydlení od roku, tuším, 2027. Můžou teda, má vůbec česká vláda momentálně nějaké páky, jak někde něco ubrat, zmírnit, zrušit, případně zcela? Slibují nám, že se o to budou snažit. A myslím si, že Češi v tom nebudou sami. Já bych řekl, že to ten tlak, ekonomický tlak, bude vadit leckomu dalšímu. A doufejme, že ten předchozí europarlament byl silně zelený a ten tlak na to prosazení Green Dealu, ať to stojí, co to stojí, byl podle mého názoru nepřiměřený. Nikdo nespochybňuje tu trajektorii k dekarbonizaci a k obnovitelným zdrojům energie. Konec konců Čína, ta je největším investorem do OZE na světě, ale zároveň nezabíjí svoji klasickou energetiku. Já bych řekl, že to dělá daleko rozumněji než Evropská unie. A o to právě jde, aby trošku Evropská unie i více reflektovala reálné ekonomické podmínky. A my víme, že ekonomika Evropy zrovna nešlape, zrovna tak jako ekonomika Česka. Takže příliš zatěžovat dalšími daněmi, poplatky a tak dále, to je docela nebezpečná věc. Kdyby se podařilo přibrzdit, tak já bych byl jenom rád. Je otázka, jestli to česká vláda najde dostatečné spojence v europarlamentu, aby se to něco pozměnilo. No na to právě upozorňují experti na unijní právo, že vlastně musel by se změnit desítky směrnic, nařízení, legislativ. Takže vlastně šance jsou velmi, velmi nízké. Mě by zajímalo teda, vidíte asi možná prostor odložit nějaké termíny, zavedení termínu, než třeba úplně nějaké opatření vypustit? Spíš odložit. Spíš bych řekl, že odložit. Protože ta trajektorie, ten cíl, je, bych řekl, nezvratný. A konec konců teď se dobře slibuje ten cíl v roce 2050. Za to nikdo neponese politickou odpovědnost. Ale ten rok 2027, ten už je docela blízko. A já myslím, že toho se můžou evropští politici leknout. Tak jak se lekli i ti naši, naši čeští. Už ví, že to je za rohem. A předtím, že příští rok nás čekají volby. Takže v tom směru jim samozřejmě držím palce. Já si myslím taky, že by to bylo dobré přehodnotit. A já bych řekl, že v tomto lobbyismu by měli být všichni čeští europoslanci zajedno. A všechny ty spory, jestli patrioti ano nebo ne, blokovat je nebo ne, ty by v této záležitosti měli jít stranou. Asi bych téma uzavřel tím, jestli můžeme třeba po té, co jsme vyřadili z toho tendru Francouze, spoléhat třeba na jejich pomoc třeba v rámci Green Dealu a úprav jeho možných. Francie přece jenom vydala nějaké prohlášení, takové velice diplomatické, že přesto, že lituje, že jsou připraveni pro další spolupráci a kdyby byl zájem, takže jsou tu. A Francie zase je příliš velká mocnost a konec konců jde tady, jako dalo by se říct v uvozovkách, jenom o to Česko. Jo? Jsou ještě samozřejmě další tendry, které jsou v Evropě rozjeté. A jak jsem říkal, ten Temelín taky není ještě zcela uzavřen. Francouzi by byli hloupí, kdyby reagovali jako nějak podrážděně a zabouchli nás jako dveře. A konec konců na to jsou ty vztahy mezi francouzským průmyslem a českým průmyslem až příliš dobré. Bylo by to opravdu škoda. Takže já doufám, že Francie nakonec budou dobří obchodníci a úplně to Česko neodepíšou. Rozumím. Tak toliko energetický expert Jiří Gabor. Já vám moc krát děkuji za návštěvu. A já vám děkuji za pozvání a zdravím i vaše divátky, posluchače i čtenáře. Toliko dnešní Epicentrum. Já vám děkuji za pozornost a loučím se s vámi.